Luďo, Bohemku jsme porazili 6-0, tak pro tebe asi ten lepší návrat do sestavy nemohl být, souhlasíš? Jo, tak gol na 1-0 a 6-0 výsledek, takže samozřejmě to nejlepší, co se mohlo udát, a vyhrali jsme před důležitým zápasem na Slovácku a pojedeme se tam porovat samozřejmě. Co říct vůbec tomu dnešnímu zápasu? Vyšlo to ideálně nebo třeba ještě líp, než jste si představovali? Tak podle mě určitě líp, protože před zápasem nevím, jestli někdo má v hlavách myšlenku, že bychom mohli vyhrát 6-0. Já jsem teda říkal 4 ze srandy, ale my jsme to ještě o 2 góly vylepšili, takže samozřejmě výhra skvělá a jedeme dál. Nemrozilo třeba o to víc, že tu kvůli tomu ani nemohli být pak diváci při takové zrovna vysoké výhře? Tak to samozřejmě člověka mrzí, že kdyby to bylo těch lidí víc, 6, třeba 8 tisíc, tak by si to ten člověk užil víc, ten fotbalista, ale takový jsou prostě nařízení vlády a člověk to musí respektovat. Skoro zápasu si otevřel ty, oceníme asi centr Aleše Čermáka. Čekal jsi, že přijde, snažil ses uvolnit v pravou chvíli? No hnedka po zápase jsme se na to s klukama dívali a dobrý centr. Já jsem běžel tak spíš ze zadní pozice a dobře jsem to trefil vlastně na zadní tyč a pěkná branka. Jsme zpět na druhém místě díky tomu, že vlastně Slovácko zaváhalo v Českých Budějovicích a právě jak už si říkal, Slovácko nás příští týden čeká, tak je důležité, že jsme dokázali před tím zápasem zvítězit ještě takhle vysoko. Tak samozřejmě dodá to velký sebevědomí, 6-0 6 rozdílných střelců, takže na tom se dá pracovat a teďka bude dobrá nálada, dobře potrénujeme v týdnu a v neděli na šlágr na Slovácko. Závěrem se tam na obličeji si vypsal pěkný knírek. Je to tvoje listopadová tradice? Navíc už končí měsíc, tak netěšíš se třeba, až ho sundáš? Těším se, až ho sundám. Hodně to svědí na ty rty a jak říkáš, tradice to je. Už jsem to začal držet v Jablonci asi 7-8 let zpátky, takže ten listopad, tady ten Movember, tak k tomu patří. Ale nějaké nářky na to slyším i vlastně kluci z Bohemky. Martin dostal si ze mě, dělal srandu, jestli s tím vůbec můžu hrát. Tak to bylo takový vtipný, ale v pohodě.